spokojený man, užíváme každý den je splněnej sen. Ráno se probudím a protřu oči, ranní ptáče pomalu brko točím, na ciferníku svítí čistě 15. High five, chystám se na plac, chce tu trošku pohybu, takže basket. Ani nevíš, kolik jsem chytil raket, čajový dýchánky, no, s troškou rumu, pak jsem si připadal jen trochu boom. Kámo, jsem relativně spokojený, relativně dobře odkojenej, i když občas lehce odkloněnej. Nevím jak moc pochopenej, ale rozhodně ne potopenej. Musím si užívat každý den. Miluju život a ten mám brácho jenom jeden. Jsem hrdý, že jsem učně mučen kuchařem, obdařen kulinářským darem. Když jsem přehulen, vždy připraven připravit si chleba s buřtem, hořčicí a kečupem, to vše zalitý pivem. Pak je můj popek spokojen, tak to je den co den, ano, můj život je výheň. Pokud se počítá oheň, co je v dýmce, to co mám v bance neřeším, opravdu vím, že nevím co tam mám. Asi mi účet vybral narkoman, jestli to tak a nemám úspory, nevadí, budu žít z podpory. Moc jsem nefakčič, palič, kalič, než rapper to spíš bavič, tahle kombinace je klíč k absolutní každodenní životní spokojenosti a radosti. To si píš.